Volvo XC90, to je synonymum pro bezpečnost a pohodlí vaší rodiny. Velmi oblíbený rodinný vůz se 7 místy pro vaše děti a jejich kamarády. Multimediální zábavný systém se 3 monitory pro DVD nebo herní konzole. To děti jistě ocení. Klasický naftový motor D5, výkon 136 kW, najeto 35 000 km. Automatická převodovka, maximální možná výbava. Navigace, 7 sedadel v hnědé kůži, řada bezpečnostních prvků, například BLIS, hlídání mrtvého úhlu.